Ale dámy a pánové, máme tu Dilophosaura, tak se jdeme na to podívat. Čus, já vás vítám u tohohle videa, dneska tu dalšího z Jurassic World Evolution a dneska pokračujeme tam, kde jsme skončili. A dneska, nevím co bude upřímně v plánu, když se podíváme na můj bankovní účet, tak máme dost peněz. Tady jsou na expedici, takže bych se teď nějak vrhnul na to rozšíření té zoo. A jelikož máme peníze, tak bychom mohli udělat další výběh, nebo aspoň, jo, tady ten z minula se nám popral a je tu sám. Takže bych možná zkusil, když máme ty peníze, sem dát vylepšenýho. To si myslím, že bude dobrý. Takže tady nic vylepšovat nemůžem. Tady vylepšíme tohleto, vylepšíme prostě na co máme, taky tohleto, krokodýla, jasně, nějaký skin. Tak jo, máme to teda aplikovaný 660 tisíc, je to drahý, ale doufám, že se to vyplatí. Dáme ho tam, doufám, že se to nepokazí. A my bychom teď mohli udělat ty fosíly a udělat další výběh, a udělat výběh pro Dilophosaury. A to pokud nevíte, tak jsou tady ty, s tou plachtou. A v příštím videu bychom možná mohli zkusit ty raptory, to by nebylo špatný. Každopádně máme tu fosílie, máme tu dracorexe, máme tu i triceratopse, jasně. Ukaž mi to, pošleme další expedici a pošleme ho na Dilophosaury. Teď máme co nejvíc procent, tady máme Dilophosaura, tady máme jednoho, tak ho tam pošlete. Mezi tím, co se nám dělá tady to, tak bychom mohli udělat ten výběh pro ty Dilophosaury. Já si myslím, že to nemusí být zas tak velký ten výběh, jelikož jsou to malý zvířata a nemusí mít tolik výběhu. Takže bychom to mohli postavit hned někde vedle tohohle. Takže dáme to asi někam sem. Postavíme samozřejmě cestičku, to je jasný. Šup, nevím proč mi teď nejdou zvuky. Tak a dáme tady fences. To je ze straně to musí být. Pojďme to asi s tím výběhem od něho. A mohli bychom to takhle to postavit, jak říkám. Nemusí to být velký, přece jenom stačí malý, jsou to malý zvířata, možná že to, ono to je podle mě ještě hodně velký, takže jim to zmenšíme, takže to chci udělat fakt malý, velký nepotřebujou. A mohli bychom tady odstranit ty stromy, takhle krásně, nemáme tady energii, já spíš elektriku, ale to se hned spraví, já tady jen odstraním stromy. A tady ten se furt dělá. No, nejdřív, to je takový kopcovitý terén. Nejdřív jim tady dáme vodu, dáme si malý radius, to už nejde, aha. Budou to mít hodně kopcovitý, no, to se nedá nic dělat. Potom určitě jim tu dáme nějaký stromy, třeba takhle sem. Tady jsem nechtěl dát stromy. Takhle sem my můžeme dát stromy, doufám, že to bude stačit. Nějakou trávu klidně, ať to tu nemají tak suchý. Tohle taky třeba, no stačí klidně. A jo, ještě bychom tu mohli dát bránu. Jo, restroom, dobře. Tady bránu, aby tam mohli jet. Tady to nemůžeme dát kvůli povrchu, tak to dáme takhle sem. A jo, to by teda bylo, ještě jim tam dáme samozřejmě jídlo, takže jim tam dáme normálně maso. Protože oni by, já nevím, jestli by si poradili s kozou, ale dáme jim tam maso. A jo, už to tady máme, takže jdeme vylínout, koukneme, jaká je tam změna. Pojď sem. Ten skin je jiný, to je jasný. Podle mě teda. Doufám, že budeš zdravější, agresivnější. Kamaráde, doufám, že budeš ta alfa a taky doufám, že se mi tu nepoperete. Ne, tohle je alfa, aha. Ty jsi blbej. Podle mě to mají strašně velký. Já jim to ještě zmenším. My to fakt můžou mít malý. No, nějak takhle. No nějak takhle, aby to klidně stačilo. Natáhneme sem určitě power. Tak a natáhneme kabely. On se to postaví a máme to. A už bychom tam mohli dávat ty Dilophosaury, takže máme tu Dilophosaurus, dáme i 317, to je docela dost, jo, nebudu lhát, je to docela ranec.
Máme tu expedici a fosílie, takže dáme extrakt a rovnou další vůbec, ať se neflákaj. Kolik máme genomů? 0. Tak ho tady ještě necháme. Já bych chtěl zase tady vyslat taky nějak vizuálně, aby to byla ta zoo. Přece jenom nesmíme to takhle nechat. Musíme... A proč ty lidi utíkají? Co se děje? On to boří! Ajaj, kde máme to ICU, jo, ICU center, pojď, přijáš, uspěj ho a vy to opravte. Tak, paráda, je uspanej, nevím teda, co bylo za problém, ale podle mě nemá ty kamarády, takže ho budeme muset prodat za 243, nedá se nic dělat, musíme to udělat, nemá tu žádný kamarády, takže bohužel. Je mi to líto, prodáme ho, tady myslím si, že tady ty vycházejí dobře, to tak vypadá. A tady už je připravený teda pro ty Dilophosaury, takže já tu dám dělat dalšího určitě, protože oni potřebují být ve smečce, nesmí být sami. A teda teď se vrhneme na tu, nejspíš se ještě vrhneme na ty fosílie. To už to máme, takže to můžeme prodat. Tohle to ještě extraktnem. A rovnou. Asi bych dal tady to, ať tam jdou. Tak a jo, tu vizuální stránku týzo bychom mohli udělat. Takže jak to uděláme? Podle mě, až tady přijdou, tak tady budou samý stromy. Budou si užívat tu nádhernou přírodu. Tady můžeme, asi nemůžeme, že bychom tady udělali takový potůček. Takhle jim sem dáme vodu, určitě, a možná máme tu vůbec možnosti stavět lavičky. Podle mě asi ne. Takže jim tu dáme určitě cestu, nějakou třeba takovouhle, ne, to je moc velký. No takovouhle, máme tu nemoc. To mě teď nezajímá, tady udělám vizuální stránku tý zoo. Tak. Ty jsi ten největší kokot. Tak, uděláme to okolo té vody, nebo já to teda vyřeším, kde máme zase problém. Tady. Nemocnej, prosím vás, tak ho někdo vylečte. No, doplňte jim rovnou jídlo. Máme rýsnout strutonima ze 75% rezilience. Podíváme se na to určitě. Rezilience tady 59 má. A on potřebuje 75. Což znamená, že ho musíme vylepšit taky. A on už je podle mě vylepšený. Rezilience tohle mu nic nepřidá. Koukneme tady rezilience, tohle mu taky nic nepřidá. Koukneme sem, tohle mu naopak sníší a tady to taky nepřidá. No tak to teď necháme určitě bejt. Ale dámy a pánové, máme tu Dilophosaura, tak se jdeme na to podívat. No, nádhera, nádhera. A můžeme tady vypustit rovnou jeho kamaráda, to je jasný. On se tady bude teď bloudit, takže ho teď necháme. My pokračujeme každopádně tady dál. Dáme tu určitě nějaký stromy, třeba tady strom, nějaký další, třeba tady palmy, nebo co to je. No, ale tady doprostřed dáme palmu. Škoda je fakt, že tu nejsou nějaký lavičky nebo něco, tady nic není. Dáme samozřejmě tu restroom, záchody tu určitě dáme. Natáhneme sem power, rovnou tu máme fosíle, máme tu kámen za 120, za 40 kámen, samozřejmě, že tohle extraktneme. A my tu nemáme power, musíme, já chci tady vyupgradit tohleto. 2.0, research, a tady to je 1.0, tohle je taky 1.0, to je 2.0. No tak mi to vyzkoumejte. Teď budeme chvilku bez elektriky tohle, ale už tu jsou dva, jo. Mají zase nízký komfort, to znamená, že chtějí víc lesa. Jasně, já jim v klídku vyhovím, dáme jim sem víc lesa. Tak, teď tady k tomu jezírku našemu, dáme sem určitě nějaký kameny. Tady třeba takhle okolo můžeme dát kameny, můžeme dát i malý kameny, můžeme dát do vody, asi ne.
To není zrovna moc malý kamen. Sem do vody klidně. Jo, dáme třeba tady za to i za restroom. Jo, dáme třeba ještě sem kameny. A určitě třeba ještě někam sem by to bylo. Je tohle taková přírodní, nebo ne přírodní, ale taková klidná část naší zoo, kde takhle přijdou. Tady si můžou krásně projít krásu naší zoo, vyjdou a už můžou jít sem do zoo. Já bych tady zkusil spíš, no tady docela na šikmo, no víc s tím asi nic neudělám. Tady teda nic není, to jo, tady bohužel nic není. A tady, když půjdu tímto směrem, tak tam určitě budou. Tady ty se mi flákají, takže palíte pro další. Krásně, mají komfort 100%. Mohli bychom tu dát, jo, ono to nefunguje, tak bychom tu nemohli dát. Tady ty jsou taky v pohodě, mohli bychom tu dát dalšího. A mohli bychom, tohle bude prostě území bílos, ne. Území bíložravců, kde budou sami bíložravci, nebudu to dělat z každej toho, protože by to zabíralo místo. A oni se mezi sebou nebudou prát, takže je to v pohodě. Takže v příštím videu bychom tu mohli dát klidně toho Dracorexe, pokud ho nemáme. Třeba Ankylosaura, tady toho, nevím, nebudu to vyslovovat. A nebo i dalšího, možná že uděláme i Raptora, to se ještě uvidí. Plány na příští video budou jasný. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím čus.